Tématem dnešní přednášky je František Moravec a atentát na Heydricha. František Moravec se narodil roku 1895 a zemřel v roce 1966. Byl to náš významný legionář, který žil z legionářské tradice. Byl to člověk, který působil ve zpravodajské službě a dá se říct, že to byl náš nejvýznamnější zpravodajec. A především to byl člověk, za jeho pobytu v Londýně jsme uskutečnili celou řadu operací, které byly určeny k tomu, aby likvidovali nacistické panství v Evropě a především, aby vedli k osvobození Československa. Dá se říci, že nejvýznamnější operací, kterou vlastně František Moravec naplánoval, byl atentát na Heydricha, která byla to vůbec nejvýznamnější odbojová akce vlastně našeho, řekněme, zahraničního a domácího odboje a vůbec to byla nejvýznamnější akce z hlediska celkově odbojové činnosti, protože byl zlikvidován nejvýše postavený nacistický funkcionář v době druhé světové války. František Moravec bojoval v rakousko-uherské armádě, bojoval u Krakova a dalších místech a je třeba říci, že velice záhy přešel na druhou stranu, to znamená přešel do zajetí a pochopitelně jako desetky tisíc a statisíce dalších našich vojáků chtěl vlastně skončit válku za Rakousko-Uhersko. Nicméně on se rozhodl stejně jako desetitisíce dalších jeho bratrů, kteří se rozhodli vstoupit do československých legií jako dobrovolník a on vstoupil do srbské legie, protože Srbové vlastně umožňovali našim vojákům jakoby hned ze začátku bojovat proti ústředním mocnostem a nebyly tam vlastně žádné průtahy, takže vlastně ta cesta přes ty srbské legie byla vlastně taková nejschůdnější, pokud naši vojáci byli v zajetí v Rusku, protože samozřejmě do vlastně naší družiny, která operovala v Rusku, tam se mohl dostat málo kdo, protože tam byl omezený počet míst a tehdy vlastně car ještě nepovoloval masový nábor našich dobrovolníků do československých legií. Samozřejmě, co se týče srbské legie, co se týče vlastně nasazení v bojích, tak on působil v Řecku. Tam je třeba říci, že tam byla Solunská fronta, která byla samozřejmě namířena proti Německu a Rakousku-Uhersku a samozřejmě dohodoví spojenci tam otevřeli de facto další frontu boje proti ústředním mocnostem. Pak působil ve Francii a v té důležité bitvě na Piavě v roce 1918 v Itálii a tam vlastně pak končí jeho pouť první světovou válkou a samozřejmě jeho služba v československých legiích. Po skončení první světové války se aktivně zúčastnil bojů, které se vedly na území Slovenska a bylo to vlastně proti Maďarům, proti Maďarské republice Rád, proti rudým Maďarům a tady se velice osvědčil a prokázal to, že chce dále sloužit v československé armádě. Jeho meziválečná kariéra v československé armádě se v podstatě vázala na zpravodajskou službu, protože vlastně tam začal jeho velmi výrazný postup až do hodnosti plukovníka a je třeba říct si zcela jednoznačně, že Moravec patřil mezi ty důstojníky, kteří od samotného počátku tvrdili, když se Hitler dostal k moci v roce 1933, že naší největší bezpečnostní hrozbou je nacistické Německo. A je třeba říci, že vlastně tu zpravodajskou službu jednoznačně se snažil orientovat právě proti nacistickému Německu a snažil se samozřejmě získat co nejvíce zpravodajských informací. Co se týče Anschlussu Rakouska, tak ty informace měl a je třeba říci, že vlastně jednoznačně tvrdil, že dalším cílem nacistické agrese bude Československo. Patřil mezi ty důstojníky, kteří zcela jednoznačně tvrdili, že republika se proti nacistům měla bránit, že v podstatě tam byla obrovská podpora českého lidu právě proto bojovat proti Německu a samozřejmě, že ta armáda byla odhodlána bojovat, to zcela jednoznačně Moravec zdůrazňoval a samozřejmě i z těch zpravodajských informací zcela jednoznačně usuzoval, že by československá armáda mohla vydržet velmi dlouhou dobu bojovat proti nacistickému Německu.
Samozřejmě ta největší tragédie přichází tím, že po Mnichovu 38 je vlastně likvidovaná ta stará hranice a samozřejmě sudeťáci pak nadšeně vítají nacistická vojska, která zabírají sudetské oblasti a samozřejmě jsou tedy nadšenými stoupenci nacionálního socialismu. Potom, co prezident Beneš abdikoval na prezidentský úřad a odletěl do zahraničí, na jeho místo vlastně nastupuje Emil Hácha, který se stává prezidentem Česko-Slovenska a samozřejmě se nějakým způsobem snaží diplomaticky jednat s Hitlerem a snaží se o zachování tohoto zbytkového území. Nicméně jeho snaha je neúspěšná, protože už 14. března 1939 je Hácha pozván do Berlína a tam velice brutálním způsobem pod nátlakem nakonec podepisuje zřízení protektorátu Čechy a Morava s tím, že samozřejmě to vyhrožování je tehdy velmi agresivní. Göring vyhrožuje, že vybombarduje celou Prahu a že celá města vlastně budou zničena. Takže na základě tohoto brutálního nátlaku nakonec Emil Hácha podléhne a podepíše příslušný dokument. A právě v tomto okamžiku odlétá plukovník Moravec spolu s 11 svými nejbližšími spolupracovníky bez rodinných příslušníků, jsou to opravdu pouze tito zpravodajci, samozřejmě s cennými zpravodajskými materiály do zahraničí, do Velké Británie. Bylo to samozřejmě leteckou holandskou společností KLM a bylo to jenom díky tomu, že britská zpravodajská služba samozřejmě měla zájem získat tyto zpravodajské informace a samozřejmě i tu spolupráci našich zpravodajců, kteří měli celá léta vlastně bohaté zkušenosti ze zpravodajské činnosti proti nacistickému Německu a samozřejmě tímto způsobem se vlastně dostávají do Londýna a rozhodli se samozřejmě sloužit našemu odboji, našemu zahraničnímu odboji s tím, že samozřejmě jsou velmi úzce napojeni na britskou zpravodajskou službu. Tím Moravcem, který byl pravým protipólem Františka Moravce, byl Emanuel Moravec, byl to také plukovník Československé armády, který ovšem zradil a v době protektorátu se stává nejaktivnějším kolaborantem, který se stane v době, vlastně, když nastupuje Heydrich do Prahy ministrem školství a osvěty a stává se takovou vůdčí postavou celkové české kolaboraci a samozřejmě ztotožnění se s nacistickou ideologií. Samozřejmě, když se ocitli naši vojáci v emigraci, tak samozřejmě začaly obrovské boje o tom, kdo se dostane do čela odboje. Je potřeba říci, že po celou dobu londýnské emigrace tam probíhaly docela, řekněme, mocenské boje mezi Sergejem Ingrem, což byl ministr národní obrany, a samozřejmě Františkem Moravcem, který byl šéfem zpravodajců, protože samozřejmě Moravec chtěl mít bezprostřední přístup k prezidentovi Benešovi a chtěl vlastně mu dávat bezprostřední informace a samozřejmě měl mít na něho taky náležitý vliv. Samozřejmě to se Ingrovi nelíbilo, tak proto mezi nimi probíhala celá řada konfliktů. A samozřejmě Moravec od začátku, když se ocitl v Londýně, podporoval Beneše v tom smyslu vůdcovství zahraničního odboje. To znamená, sice samozřejmě mu jakoby nemohl odpustit Mnichov 38, nicméně nakonec se po zralé úvaze rozhodl jednoznačně vsadit na Beneše, to znamená vsadit na to, že Beneš se stane tou vůdčí postavou zahraničního odboje a udělal to proto, že samozřejmě nechtěl, aby se tříštil ten odboj, protože samozřejmě bylo více politiků, kteří chtěli mít to vůdčí postavení, ale Moravec se jednoznačně rozhodl podpořit Beneše a to všemi způsoby, to znamená ti, kteří byli vlastně v opozici, byli mnohdy nevybíravým způsobem odstraňováni, protože vlastně ta Benešova doktrína byla podpořena samozřejmě těmi zpravodajskými informacemi, které poskytl Moravec. Samozřejmě stotožnění s politikou neznamenalo stotožnit se pouze s Benešem, ale stotožnit se také s Winstonem Churchillem, protože Churchill byl jednoznačně rozhodným britským premiérem, který všechno vsadil na vítězství ve válce proti Německu, to znamená všechny prostředky boje byly samozřejmě dobré a byly to samozřejmě i takové způsoby nekonvenčního válečnictví, které Churchill výrazně podporoval a podporoval je z toho důvodu, že Velká Británie
v tom inkriminovaném období od porážky Francie až do 22. června 1941 zůstávala ve válečném konfliktu proti nacistickému Německu osamocena. Tak samozřejmě hledali se způsoby, jak volit efektivní způsob války proti Německu, a nekonvenční operace speciálních jednotek se ukázovala jako slibná cesta boje proti nacistům. A samozřejmě bylo to dáno i tím, že britská města v té době byla rozbombardována, byly obrovské ztráty na civilních životech, to znamená více než 40 tisíc mrtvých Angličanů. A samozřejmě jak v Londýně, tak samozřejmě Coventry a dalších městech byly trosky, a pochopitelně tady jednoznačně řekl Churchill, že potřeba se pomstit a že potřeba proti nacistům bojovat všemi prostředky a že je potřeba, aby Evropa vzplála v boji proti nacistům, to znamená, aby to nekonvenční válečnictví, partizánský boj, speciální operace, aby byly podporovány. A proto oddělení pro zvláštní operace byla vlastně zvláštní sekce zpravodajské služby MI6, a samozřejmě Churchill dal jednoznačnou podporu těmto operacím, a samozřejmě tito vojáci byli školeni, řekněme, velmi, velmi netradičním způsobem vedení války, a samozřejmě později byli nasazováni na evropském kontinentě. A je třeba říci, že ve Skotsku vznikly vlastně výcvikové tábory, které vlastně připravovaly nejenom britské vojáky a další vojáky dalších spojeneckých zemí, ale samozřejmě připravovaly i naše vojáky, naše parašutisty, kteří pak byli vysazováni nad územím protektorátu, a samozřejmě oni se pak zapojili do toho boje proti nacistům, ať už to bylo sbíráním zpravodajských informací, atentáty, jako například na Heydricha, anebo i organizováním partizánských oddílů, jak to bylo v případě skupiny Wolfram. Takže ta činnost byla velmi rozmanitá, a samozřejmě takovým tím hlavním protivníkem byl Konstantin von Neurath a jeho Abwehr. Nicméně ta situace se pak začala postupně měnit, protože hlavním nepřítelem pak už nebyl Neurath, ale Heydrich, protože samozřejmě Neurath byl člověk, který byl, řekněme, velmi umírněný, a samozřejmě on nebyl příliš radikálním nacistou. To znamená, ta situace v protektorátu sice byla tíživá, nicméně mnohem tíživější se stala potom, co daleko větší moc nabral K.H. Frank, který byl sudetským Němcem a fanatickým nepřítelem Čechů, ale pochopitelně po příchodu Reinharda Heydricha do Prahy jako zastupujícího říšského protektora v roce 1941, tak ta situace se radikálně změnila, protože ta politika opravdu byla mnohem brutálnější než za von Neuratha, který byl z této funkce odvolán. A tam došlo vlastně k obrovskému spojenectví mezi Heydrichem a K.H. Frankem, protože K.H. Frank znal velice dobře poměry v protektorátu, a samozřejmě Heydrich měl svoji jasnou vyhraněnou představu, kterou se snažil realizovat. Jeho cílem v podstatě bylo zlikvidovat elitu českého národa, zlikvidovat český odboj, a naopak se snažil v době války skorumpovat české dělníky a v podstatě i zemědělce, aby dodávky pro německou armádu potravinami byly plynulé a aby čeští dělníci co nejvýkonněji pracovali pro nacistické Německo. Takže takové vlastně byly cíle jeho politiky: pacifikovat odboj a zvýšit produktivitu práce ve válečném průmyslu obecně a co nejvíce vytěžit protektorát pro válečné německé úsilí. Samozřejmě k tomu používal velice ostré metody, samozřejmě všechno postavil na práci gestapa, které se snažilo odhalit odbojovou činnost, zejména obrany národa. A je třeba říci, že v tomto gestapo bylo velmi úspěšné, takže se podařilo zatknout celou řadu důstojníků, kteří byli zapojeni do hnutí odporu, a obrana národa tehdy utrpěla velmi, velmi těžké ztráty. Mezi nimi byly například tři králové, mezi nimi samozřejmě i podplukovník Mašín, a tito naši vojáci byli popravováni, a je třeba říci, že všechny tyto popravy vyvolaly samozřejmě obrovskou touhu po pomstě, zejména u Františka Moravce, který tyto vojáky samozřejmě velmi dobře znal. Byl samozřejmě také okamžitě zatčen předseda protektorátní vlády generál Eliáš, legionář, vlastenec,
který samozřejmě udržoval kontakty s Londýnem a za tuto svoji odbojovou činnost byl zatčen a později popraven. A v tomto období taky se vedla taková tajná válka mezi německými zpravodajskými službami. Na jedné straně byl Heydrich, který reprezentoval tu, řekněme, tu SS-áckou odnož toho ideově zakaleného vysokého představitele nacistického státu a vlastně stoupence nacistické ideologie. A na druhé straně byl admirál Canaris, který vedl svůj abwehr, řekněme, takovým tradičním vojenským způsobem. A samozřejmě on nesouhlasil s tou nacistickou politikou, zejména masového vyvražďování Židů, zatímco Heydrich naopak pevně stál za touto politikou a dokonce on byl strůjcem této politiky holokaustu, která se později plně rozvinula po jeho zavraždění. Takže vlastně je třeba jednoznačně říci, že Canaris a Heydrich byli zarputilými odpůrci a v podstatě dva hodnotové světy a dva přístupy tam proti sobě tvrdě narážely. A samozřejmě cílem atentátu bylo zlikvidovat Heydricha jako stoupence toho nejbrutálnějšího nacistického představitele, který dokonce měl být nástupcem Adolfa Hitlera, tak jak se to mezi některými funkcionáři Třetí říše tradovalo. Třeba říci, že Moravec měl jedno takové trumfové eso ve svém rukávě a to byl Paul Thiemel, agent 54, což byl důstojník Abwehru, který vlastně měl celou řadu důležitých informací a pochopitelně tento zdroj podával informace, které pak Moravec mohl poskytnout britské zpravodajské službě a samozřejmě to mělo obrovskou zpravodajskou hodnotu. Nakonec v tom boji zpravodajských služeb zvítězil Sicherheitsdienst a vlastně Abwehr podlehl. Bylo to samozřejmě pak v době po neúspěšném atentátu na Adolfa Hitlera v roce 1944. Canaris byl zatčen a samozřejmě veškerá jeho, řekněme, aktivita protinacistická mu byla potom přičtena k vině a byl nakonec vlastně popraven v koncentračním táboře. Co se týče našich výsadkářů ve Skotsku, kde probíhal intenzivní výcvik, tak bylo rozhodnuto, že bude provedena operace na likvidaci Heydricha, to znamená v podstatě se připravoval atentát a samozřejmě tento atentát mohli provést pouze naši vojáci, kteří byli ve Velké Británii a bylo potřeba vybrat vhodné představitele. V podstatě byl vybrán Josef Gabčík, který si vybral Karla Svobodu, ale ten se zranil při výcviku a vlastně potom tam měl další jméno a to byl vlastně Jan Kubiš. Jo? Takže vlastně všichni tito vojáci samozřejmě procházeli velice náročným výcvikem, který byl vlastně určen pro vojáky speciálních jednotek a vlastně procházeli stejným výcvikem jako britští vojáci komandos a dalších speciálních jednotek. Takže nakonec vlastně Gabčík Kubiš byli vybráni jako ta dvojice, která měla vlastně podniknout vlastně tuto operaci a kteří vlastně byli s tím naprosto ztotožněni, byli to dobrovolníci a zcela jednoznačně věděli, jak těžký úkol je čeká. Samozřejmě s největší pravděpodobností museli počítat s tím, že přijdou o život, protože ta operace byla opravdu náročná. Potom později v protektorátu se k ním přidal ještě Josef Valčík, který byl vlastně jejich pomocníkem při atentátu, protože potřebovali někoho, kdo by jim signalizoval příjezd Heydricha a samozřejmě celkou tu situaci, která tam byla, aby obhlídl terén a vlastně pomohl této dvojici provést jejich bojový čin, který samozřejmě měl obrovské důsledky. Je třeba připomenout, že Jan Kubiš se narodil v Dolních Vilémovicích a má tam rekonstruovaný rodný domek, který slouží dnes jako muzeum a já jsem spolu s majorem Polnarem vlastně podnikl takový 100-kilometrový pochod, kde jsme si připomněli tohoto našeho hrdiného vojáka, který se zúčastnil této operace Anthropoid proti Heydrichovi. A je třeba říci, že vlastně ta rekonstrukce byla velmi, velmi zdařilá a je třeba říci, že to vlastně stálo obrovské finanční prostředky
a vlastně se pořádá taková veřejná sbírka na to, aby se vlastně zabezpečilo finančně to chod tohoto muzea. Co se týče té samotné operace, tak ten vlastně ten první krok, to znamená vzhled letounů, britských letounů, byl proveden 28. prosince 1941, kdy startují tři výsadky, vlastně Anthropoid, Silver A a Silver B. Takže tyto tři výsadky vlastně byly vysazeny a Anthropoid byl vysazen 29. prosince 1941, ten dvoučlenný vlastně výsadek. Oni se pak zúčastňovali takových dalších akcí, které vlastně vedly k tomu, že britské bombardovací letectvo bombardovalo Škodovku a bylo potřeba jak si je navést ty bombardovací letouny, nicméně toto bombardování nebylo příliš úspěšné a ten domácí odboj, který samozřejmě se nějakým způsobem zapojil do činnosti našich výsadkářů, tak samozřejmě nepřímo získával indicie o tom, že se chystá velká akce atentátu na Heydricha a je třeba říci, že tento domácí odboj s tou akcí nesouhlasil, protože se vlastně obávali obrovských perzekucí, které pak přijdou ze strany nacistů. Panenské Břežany, to bylo sídlo, vlastně takový zámeček, kde sídlo Heydricha, kde vlastně bydlel se svojí rodinou. A samozřejmě Heydrich se každý den vypravil vždycky z Panenských Břežan vlastně na Pražský hrad. A pochopitelně měl takovou svoji trasu a naši výsadkáři zjistili tu trasu a rozhodli se, že vlastně by měli nebo mohli spáchat atentát vlastně v průběhu této trasy, protože vybrali zatáčku, kde vlastně auto muselo velice výrazně zpomalit a samozřejmě v této situaci by se jaksi mohl stát Heydrich tím ideálním terčem pro atentát. Takže v Praze Libni vlastně byla tato operace provedena s tím, že to místo atentátu bylo tedy pečlivě vybráno, s tím, že pochopitelně Gabčík s Kubišem byli připraveni a samozřejmě nevěděli přesně, jestli Heydrich pojede sám pouze s řidičem, nebo jestli bude mít eskortu ochranou, nebo jestli bude mít opancéřovaný Mercedes. Naštěstí Heydrich si byl tak sebejistý v protektorátu, že mu nic nehrozí, že odmítl vlastně ozbrojený doprovod, odmítl dokonce to opancéřované vozidlo, přestože to Hitler nařídil a vlastně cítil se naprosto nezranitelný. 27. května 1942 došlo k atentátu na Heydricha podle plánu, tak jak Gabčík s Kubišem vlastně předpokládali. Došlo ovšem k selhání Gabčíkova samopalu Sten, kdy vlastně tento selhal. Do dneška se vedou spory o to, co vlastně to zapříčinilo, jestli to byla technické selhání nebo lidský faktor, nebo co zatím vlastně bylo. A samozřejmě nakonec situaci zachránil Kubiš hozením bomby, která byla vlastně připravena. A pak tady sehrálo ještě další roli, sehrálo vlastně to, že místo, aby Heydrich nařídil rychlý odjezd vlastně z místa atentátu, znamená takový úprk, tak on pak nařídil, že se má zastavit. To znamená, samozřejmě zastavil a jak zastavil, tak samozřejmě byl s naším terčem. Takže vlastně jednal úplně proti těm direktivám, které vždycky byly v případě útoku na takto vysoce postaveného funkcionáře. No a Kubiš, přestože netrefil Mercedes, bomba padla vedle, tak přesto, řekněme, díky těm zraněním, které vlastně Heydrich utržil, nakonec došlo k jeho smrti. A bylo to samozřejmě s jistým štěstím, protože dostal otravu krve a bylo to dáno tím, že vlastně do krve mu pronikly nečistoty, které byly z toho čalounění, které vlastně měl na té pohovce. Okamžitě se rozjelo vyšetřování atentátu. Samozřejmě ono došlo k takému dramatickému jakoby konci na tom toho atentátu, protože řidič se snažil pronásledovat Gabčíka s Kubišem. Ono tam došlo i k tomu, že dokonce i Heydrich se o to pokusil, nicméně nebyl toho schopen a nakonec se přišlo na to, že neměl dokonce ani zásobník ve své služební pistoli. A samozřejmě oba dva atentátníci šťastně unikli z místa činu. Okamžitě byla vyhlášena odměna 10
milionů korun, to znamená za jakékoliv informace, které by vedly k dopadení atentátníku, a rozjela se největší bezpečnostní akce za celou dobu protektorátu, s tím, že do nich byly zapojeny samozřejmě 10 000 příslušníků policie, SS a vojáků. Každý den byly zveřejňovány seznamy popravených, byly to v podstatě rukojmí, kteří byli stříleni na střelnici v Kobylisích, bylo to přes 500 lidí, a pak jakoby kdokoliv, ať už přímo nebo nepřímo, byl zapojen do atentátu na Heydricha, tak byl samozřejmě popraven. Ona taky byl vyhlášen výjimečný stav a samozřejmě na základě těchto zostřených zákonů vlastně jakýkoliv porušení bylo trestáno smrtí. Je třeba říci, že za sebe menší přestupek, dokonce stačilo vyprávět jenom vtip, někdo to slyšel, tak i za to byla tehdy poprava, pokud byl ten člověk udán. Heydrich na základě na svých zranění podlehl 4. června 1942. Samozřejmě byl z toho obrovský smutek a samozřejmě Hitler nařídil pomstu, to znamená chtěl, aby okamžitě bylo popraveno 10 000 Čechů jako rukojmích. Nicméně K. Franto, jak si mu to vymluvil, s tím, že najde nějaké přímé viníky a na základě toho vlastně budou Češi potrestáni. Po Heydrichově pohřbu se okamžitě rozjela obrovská bezpečnostní akce, kdy vlastně byly vybrány Lidice s tím, že v Lidicích de facto nikdo nebyl přímo zapojen do atentátu na Heydricha. Bylo to pouze jakési nepřímé indicie z hlediska toho, že tam byli příbuzní letce, který vlastně bojoval za RAF. Nicméně žádná přímá souvislost samozřejmě s atentátem nebylo. A bylo to dáno tím, že vlastně bezpečnostní složky, policie a nejvyšší funkcionáři v protektorátu potřebovali mít okamžitě nějaký výsledek. A tak se vlastně rozhodli, že zinscenují divadlo v Lidicích v tom smyslu, že Lidice budou obviněny z toho, že vlastně místní obyvatelé podporovali atentátníky, což se vůbec nezakládalo na pravdě. Nicméně bylo potřeba vybrat si obětního beránka a proto byla zvolena tato obec na základě vlastně naprosto nevinných indicí, které vlastně s tím atentátem neměly vůbec žádnou souvislost. A samozřejmě došlo k tomu, že celá obec byla obklíčena příslušníky SS, že všichni muži starší 18 let byli popraveni a vlastně ženy a děti byly odvlečeny do koncentračních táborů, z nichž drtivá většina se vlastně nevrátila domů. Veškeré stopy po obci měly být zničeny, tato obec měla být totálně vlastně zlikvidována, v podstatě veškeré stopy měly zmizet a tento název měl zmizet ze všech map, jakoby Lidice nikdy neexistovaly. Nakonec se opak stal pravdou, Lidice se staly symbolem nacistické bestiality, protože celý svět se dozvěděl pravdu o Lidicích, celý svět se dozvěděl o tom, co tam nacisté způsobili, a samozřejmě se z toho stal takový symbol spíše boje proti nacismu, tak samozřejmě i naše tanky se pak dostávaly název Lidice a v podstatě naši vojáci na východě i na západě se pak samozřejmě snažili pomstit za to, co nacisté způsobili. To je třeba říci zcela jednoznačně a samozřejmě to vytvořilo spíše snahu pomstit se za každou cenu a samozřejmě i to celosvětové mínění pak bylo nakloněno samozřejmě pro naši věc a samozřejmě v neprospěch nacistického Německa. Naši parašutisté by nikdy nebyli odhaleni nebýt zrady Karla Čurdy, který vlastně po tom, co navázal kontakt vlastně se svými příbuznými a se svojí milenkou, vlastně se nakonec rozhodl, protože odejde na gestapo a vlastně veškeré informace, které měl o našich výsadcích a o našich výsadkářích, kteří spáchali atentát na Heydricha, vlastně oznámí gestapu, to znamená, chtěl samozřejmě tu odměnu a chtěl nějakým způsobem už skončit s tím bojem proti nacistům a samozřejmě cítil nějaký strach, to znamená, bylo to absolutní selhání tohoto vojáka, který vlastně zradil své kamarády a vyzradil jim jejich úkryt. A proto v 18. června obklíčili nacisté jednotky SS, obklíčili vlastně
kostel svatého Cyrila a Metoděje v Reslově ulici, vlastně podnikli útok na naše parašutisty a sedmice našich hrdinů, přestože hrdině bojovala po několik hodin proti nacistické přesile, tak nakonec podlehli a protože jim docházelo střelivo, tak nakonec zvolili sebevraždu, než aby se dostali do nacistického zajetí. Samozřejmě ten boj probíhal na Kuru, probíhal vlastně nahoře, tam byla trojice našich parašutistů a dole v kryptě byla zbývající čtveřice s tím, že samozřejmě naši parašutisté se snažili dokonce jak si dostat z této krypty, tam začali kopat takový vlastně otvor. Nicméně samozřejmě veškerá jejich snaha byla neúspěšná a nacisté se dokonce snažili je, aby se utopili, protože tam vlastně lili vodu vlastně díky hasičům. Nicméně nakonec naši parašutisté volili tedy cestu sebevraždy, když viděli, že jakákoliv cesta k úniku selhává a samozřejmě neměli už tedy střelivo, aby mohli dále bojovat. Nacisté se mstili ještě na ležácích, tam byla naše vysílačka našich parašutistů a vlastně došlo zase k vyvraždění obyvatel této obce. Co se týče celkových jakoby dopadů toho atentátu na Heydricha, tak je zcela jednoznačně potřeba říci, že byla anulována Mnichovská dohoda, byla anulována Velkou Británií, později Francií. Je třeba říci, že to vyvolalo obrovské celosvětové sympatie pro samozřejmě Československo a je třeba také říci, že ten počet obětí samozřejmě byl obrovský, bylo to asi kolem 5000 obětí přímo nebo nepřímo spjatých s Heydrichiádou a samozřejmě ta hrůzovláda tehdy byla děsivá pro obyvatele protektorátu. Nicméně byl to největší odbojový úspěch de facto našeho domácího zahraničního odboje a je třeba říci, že v žádné jiné zemi nebyl zlikvidován tak vysoký představitel Třetí říše a navíc vlastně Heydrich se měl stát nástupcem Adolfa Hitlera a je třeba říci, že on byl opravdu velmi výkonný, velmi schopný a všeho schopný nacistický zločinec, který byl samozřejmě velmi, velmi nebezpečný. Je třeba říci, že ta odbojová činnost byla samozřejmě krvavá všude, ať už to bylo v Polsku, v Jugoslávii, na území Sovětského svazu, protože všechny tyto odbojové činy samozřejmě měly za následek obrovské represe ze strany nacistů. V Jugoslávii to bylo tak, že v Srbsku přímo, když zaútočili partizáni na německý transport, tak samozřejmě ta reakce nebo ta pomsta Němců byla taková, že 100 Srbů bylo zastřeleno za každého německého mrtvého vojáka a dokonce každý zraněný německý voják měl za následek 50 mrtvých srbských civilistů a podobným způsobem postupovali i v dalších evropských zemích. Co se týče Emanuela Moravce, tak Emanuel Moravec spáchal v roce 1945 sebevraždu. A samozřejmě, co se týče Františka Moravce, tak ten se sice vrátil do Prahy po válce, nicméně ocitl se v takovém, řekněme, velmi zvláštním prostředí, kdy byl upozaděn, kdy byla snaha mu začít vracet všechny věci týkající se jeho zpravodajské činnosti v Londýně a byl viněn ze všech možných přehmatů, kterých se údajně dopustil. Dá se říci, že jeho kariéra rozhodně skončila. Potom, když se stal velitelem divize v Mladé Boleslavi v roce 1947, přestože byl už brigádním generálem, bylo zřejmé, že jeho kariéra je na samotném konci v Československu. A když tak přichází únor 1948, tak mu samozřejmě nezbývá nic jiného, než znovu emigrovat na západ, protože vlastně v Československu by ho nic dobrého nečekalo a to, že jak byl popraven generál Heliodor Píka a desítky dalších našich vojáků svědčilo o tom, že jeho by potkal zřejmě podobný osud. On se pak dal plně do služeb Rady svobodného Československa, která vznikla v roce 1949 na snímku František Peroutka. Byli tam samozřejmě takový vůdčí představitelé našeho, řekněme, odboje, našeho třetího odboje, s tím, že Moravec se dal k dispozici, samozřejmě Britové mu pomohli vlastně s emigrací
z Pounorového Československa, samozřejmě s Brity spolupracoval po celou dobu válečného konfliktu a pak později začal spolupracovat i s Američany, týkající se samozřejmě změny režimu v Československu a v rámci samozřejmě boje ve studené válce. Později se přesunul do Spojených států amerických a působil jako poradce americké armády a zemřel v roce 1966 ve Spojených státech amerických. Toto byla životní pouť našeho generála, zpravodajce a strůjce atentátu na Heydricha Františka Moravce. Děkuji vám za pozornost. Světové války. František Moravec bojoval v rakousko-uherské armádě, bojoval u Krakova a dalších místech. A je třeba říci, že velice záhy přešel na druhou stranu, to znamená přešel do zajetí a pochopitelně jako desetky tisíc a statisíce dalších našich vojáků chtěl vlastně skončit válku za Rakousko-Uhersko. Nicméně on se rozhodl stejně jako desetitisíce dalších jeho bratrů, kteří se rozhodli vstoupit do československých legií jako dobrovolník, a on vstoupil do srbské legie, protože Srbové vlastně umožňovali našim vojákům jakoby hned ze začátku bojovat proti ústředním mocnostem a nebyly tam vlastně žádné průtahy, takže vlastně ta cesta přes ty srbské legie byla vlastně taková nejschudnější, pokud naši vojáci byli v zajetí v Rusku, protože samozřejmě do vlastně naší družiny, která operovala v Rusku, tam se mohl dostat málo kdo, protože tam byl omezený počet míst a tehdy vlastně car ještě nepovoloval masový nábor našich dobrovolníků do československých legií. Samozřejmě, co se týče srbské legie, co se týče vlastně nasazení v bojích, tak on působil v Řecku. Tam je třeba říci, že tam byla Solunská fronta, která byla samozřejmě namířena proti Německu a Rakousku-Uhersku. A samozřejmě dohodoví spojenci tam otevřeli de facto další frontu boje proti ústředním mocnostem. Pak působil ve Francii a v té důležité bitvě na Piavě v roce 1918 v Itálii a tam vlastně pak končí jeho pouť první světovou válkou a samozřejmě jeho služba v československých legiích. Po skončení první světové války se aktivně zúčastnil bojů, které se vedly na území Slovenska a bylo to vlastně proti Maďarům, proti Maďarské republice Rád, proti rudým Maďarům. A tady se velice osvědčil a prokázal to, že chce dále sloužit v československé armádě. Jeho meziválečná kariéra v československé armádě se v podstatě vázala na zpravodajskou službu, protože vlastně tam začal jeho velmi výrazný postup až do hodnosti plukovníka. A je třeba říci zcela jednoznačně, že Moravec patřil mezi ty důstojníky, kteří od samotného počátku tvrdili, když se Hitler dostal k moci v roce 1933, že naší největší bezpečnostní hrozbou je nacistické Německo. A je třeba říci, že vlastně tu zpravodajskou službu jednoznačně se snažil orientovat právě proti nacistickému Německu a snažil se samozřejmě získat co nejvíce zpravodajských informací. Co se týče Anschlussu Rakouska, tak ty informace měl a je třeba říci, že vlastně jednoznačně tvrdil, že dalším cílem nacistické agrese bude Československo. Patřil mezi ty důstojníky, kteří zcela jednoznačně tvrdili, že republika se proti nacistům měla bránit, že v podstatě tam byla obrovská podpora českého lidu právě proto bojovat proti Německu a samozřejmě, že ta armáda byla odhodlána bojovat, to zcela jednoznačně Moravec zdůrazňoval a samozřejmě i z těch zpravodajských informací zcela jednoznačně usuzoval, že by československá armáda mohla. Tématem dnešní přednášky je František Moravec a atentát na Heydricha. František Moravec se narodil roku 1895 a zemřel v roce 1966. Byl to náš významný legionář, který žil z legionářské tradice. Byl to člověk, který působil ve zpravodajské službě a dá se říct, že to byl náš nejvýznamnější zpravodajec a především to byl člověk za jeho pobytu v Londýně jsme uskutečnili celou řadu operací, které byly určeny
k tomu, aby likvidovali nacistické panství v Evropě a především, aby vedli k osvobození Československa. Dá se říci, že nejvýznamnější operací, kterou vlastně František Moravec naplánoval, byl atentát na Heydricha, která bylo to vůbec nejvýznamnější odbojová akce vlastně našeho, řekněme, zahraničního a domácího odboje. A vůbec to byla nejvýznamnější akce z hlediska celkově odbojové činnosti, protože byl zlikvidován nejvýše postavený nacistický funkcionář v době druhé, mohla vydržet velmi dlouhou dobu bojovat proti nacistickému Německu. Samozřejmě ta největší tragédie přichází tím, že po Mnichovu 38 je vlastně likvidovaná ta stará hranice a samozřejmě sudeťáci pak nadšeně vítají nacistická vojska, která zabírají sudetské oblasti a samozřejmě jsou tedy nadšenými stoupenci nacionálního socialismu. Potom, co prezident Beneš abdikoval na prezidentský úřad a odletěl do zahraničí, na jeho místo vlastně nastupuje Emil Hácha, který se stává prezidentem Česko-Slovenska a samozřejmě se nějakým způsobem snaží diplomaticky jednat s Hitlerem a snaží se o zachování tohoto zbytkového území. Nicméně jeho snaha je neúspěšná, protože už 14. března 1939 je Hácha pozván do Berlína a tam velice brutálním způsobem pod nátlakem nakonec podepisuje zřízení protektorátu Čechy a Morava s tím, že samozřejmě to vyhrožování je tehdy velmi agresivní. Göring vyhrožuje, že